Já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme hru Top Football Manager. Už ani dneska neumím mluvit. Když tak jo. Mohl jsem tady být s Filipem, ale... Když tak... Mám brankáře? Vypadá to tak? Tým? Doufám, že to je ten brankář. Protože já jsem koupil jakoby novýho brankáře a tohle je on. Minulý video se jmenovalo Nemám brankáře. Teď už mám brankáře a je to lepší. Takže jo, mám brankáře. A teď musím tady být s Filipem, ale on si teď točí sám video tady. No to je jedno. Tady můj tým se jinak nezměnil. Tady když jdu na tur, tak si s tím jdu zahrát zápas. V tomhle videu si chci zahrát prostě tady s tím týmem a pak za Francii. A ještě vám řeknu, že tady prostě, že někdo mě napsal teda komentář, že chcete manažera. Za to mu děkuju, já vím, kdo to byl. Byl takový můj jiný kanál, ale nepsal jsem to já, protože to bylo na jiném tabletu, kde jsem chtěl točit, ale prostě mě to nešlo. Takže to byl někdo jiný, ale byl to můj kanál, jmenovalo se to nějak San Football, myslím, ale už se to přejmenuje, no to je jedno. Ale tak, teď tady jsem horší v tomhle zápase, ale tak zkusím to vyhrát. Henderson, hned jdu útočit na začátku zápasu, oni mě vzali balón a jdou dát gól na 1-0. Podívejte se na to, Hamilton. Hezký bloky a brankář. Fevzi Tuncay. Prostě jenom Tuncay. Tady co? Zatím to vypadá dobře v 10. minutě. Eriksen. Hezky, dotyčky. To by bylo dobrý tohle udržet a pak to třeba vyhrát na penalty. Když tak, já znám jeden tým, možná dva, ale to nevím. Prostě znám nějaký týmy. Jeden, možná dva, se kterýma bych mohl hrát takhle zápas, ale takhle. Pro jeden tým, prostě takhle, 3 lajky. A na to a zkusím to s nějakým týmem hrát proti nějakému týmu, který znám. Tak zkusím hrát. Nevím, kdo to bude. Možná to bude Filip. Možná někdo jiný. Ale to je jedno. Žantujdy, omlouvám se tady za nějaký zvuky. Spadly tady nějaký plasty na země tomu. No to je jedno. Když tak nevím, jestli... Aha, ne. Nevím, jestli v pátek... Chtěl jsem říct, že nevím, jestli v pátek vyjde video. Ale když tam někdo něco napíše dneska... Tak to stejně natočím až jindy. Ale teď od středy, jo, od středy do pondělí chci na svém hlavním kanále, který se jmenuje Matěj, je tady. Tak na něm chci udělat prostě takový speciál za rok na YouTube, takže
Prostě si tam na YouTube napište Matěj je tady a uvidíte to. To byl drol tohle. Dobrý, ale prostě tam máte ten kanál. Ale teď už se jdu zase věnovat hře. Prohrávám tady 3-0. Snad pač, až budu hrát za tu Francii, tak to snad bude lepší. Proč přihrávám dozadu, když je poločas? Co se to děje? Co to ty hráči dělají? Tactics. Tady nějaký ml. A tady mc dám. Tam. Tady místo asi Eriksena. Sem dám tohodle Kleina. Dám asi nahrod. A to já si teda ty všechno, co udělám. Tak. Tohle video asi bude trošku delší. To bude tak 20 minut, možná i přes 20 minut. Nebo ne, nevím. Ještě uvidím, kolik si v tomhle videu dám zápasu. Teď musím takhle vystřídat. Ale teda nevím, kolik si dám zápasu v tomhle videu, jestli jeden nebo dva. Jeden zápas si prostě dám za tenhle tým. Vrun pořád je na hřišti, když je zraněný. Rahman. Ale zatím jsem nedostal gol do poločasu, ale teď ho asi dostanu. Hezky tuncaj. A teď do útoku jdem, ne? A když tak ještě tam ten Sun Football, ten můj kanál, ze kterého psal teda někdo jiný, tak prostě tam ještě mám psal, že tam mám natočit něco s hokejem, že mám vymyslet, takže já už mám něco vymyšlený. Prostě jsem do obchodu Play, do Doodle Play jsem tam napsal Ice Hockey a prostě první hra, co tam byla, tak jsem stáhnul. Já jsem ji už jednou hrál, ale tak se na ní nepamatuju. 4-0 prohrávám. Ganudy. Ale teď teda zase napište, co chcete v příštím videu. Ne, teď to nepište pod tohle video. Napište to až pod ten hokej. Až pod ten hokej napište, co chcete, teď to nepište. Když někdo napíše tady, co chce, tak stejně ho neposlechnu. Ale tady je mohr. A tady nevím, kdy budu teda rok na YouTube, takže prostě někdy za rok tak nějak to natočím. I když na tomto kanále možná už na YouTube jsem rok, nevím. Nebo že bych to natočil teď. A pamatoval bych si, že to je v srpnu. Ne. Jo, prostě tady to budu točit na začátku každého roku, takže někdy na začátku roku 2020 tady bude tak nějak speciál za rok na YouTube a to je konec tohohle zápasu a to bude asi všechno z tohohle videa.
Já doufám, že se vám líbilo, pokud to dejte like a můžete ji sdílet. Ahoj.